Čau, já vás vítám u dalšího Asku a dneska se podíváme na další otázky. Adame, co si myslíš o píči, že bude jeho vlastní píča? Jak jsem psal na Facebook, na můj osobní Facebook, tak je to totální, nechci říct to slovo od s, je to prostě super. Jakou máš vysněnou práci, kterou bys si chtěl dělat? Popřípadě, kdyby si chtěl dělat? Píči! Kdyby si měl nekonečno peněz, co by si udělal na svoje narozeniny? Hele, asi bych vyjel někam do piči, prostě bych jel třeba do Flandru, nebo prostě na Markovo máma. Jaké místo by si nejradši navštívil, kdyby si nemusel ohlížet na finanční situaci? Strašně bych chtěl do piče. Ještě chvilku, řekl bych ještě třeba rok a už, ale zatím teda ne. Co je nejoblíbenější část tvých narozenin? Dřív bych řekl Markovo máma, ale dneska bych řekl prostě pohonění od ségry. A nebo máš nový tetování? Mám, dodělávám klíču. Jak jsem říkal, předělávám, teď je to hodně vidět, jak ten klíč je vidět. A bude to Markovo máma. Mám to od ségry.